again. Mě takhle špiny na internetu jako... Pane, už jsme spolu nepásli. Já, že jsem vám tady šahal na nějakou kameru, vždyť to je samá lež, jedna větší než druhá. Ještě škoda, že jste si to natočili. Nenapadejte mě, pane. No. Já jsem vám viděl, že jsem vám ani na pane, jste nevěděl, že jste Senzora, pane, nepřípustná. Můžete mě pustit? Já jdu na tiskovou konferenci. Pak mě puste. Tak mě puste. Já nemůžu. Se neotáčí. Co to moje? Můžete mě pustit? No nemůžu. Nemám povolení na to. A kdo vám ho vydal to povolení? Vlastně nominaci půjde. Jak to víte? Můžete, pane, ještě neprošte za zákon, když říkejte... Ne, můžete formulovat. Co to povídáte, pane? Nemůžete. Povejte to. To nejsi to, dovolte, já jsem novinář demokratické země. A vy jste úřední, že je novinář, to je taky ví. A nikdo z nich tady nenatáčí. Pane, prostě ten vás zavolám policii, aby konal podle zákona. Tak, vidím, tam lepší. Díka.
Novináře puste. Jak to? Vy jste cenzor? Vy jste nějaký cenzor? Vy nejste ministerstvo? Vy jste soukromá ochranka? Tak vám ministerstvo nemůže přikazovat, přeci ne. Pane, nedotýkejte se mě. Na šánu. Tranzitní prostor, jak na letišti. Tady panuje výjimečný stav. Tady
Jakože nekontrolujete toho člověka, který vám zadlužil tady v rámu. Vy to víte? A on se nějak neprokazoval. Jo? No, tak vidíte, to proč mi tady zadržujete? Jsem, tady nemůžu projít svobodně, protože jsem prošel kontrolou vaši. Já jsem tady dneska. No, tam je, no. Redaktor Justiční kanál. Ale já tak Co myslíte? Ne, nikde problémy nedělají. To je jenom tady. My jsme tady byli minulý týden kvůli tý Pavlovi. A tady tím pokutatým strážcem jsme byli napadeni fyzicky přímo. Jo. Otočili jsme to, takže to je msta. No. Jsme přišli slušně k úřední den se zeptat pana Sezemského. Konec i s ním jsme mluvili telefonicky tady na kameru. Ale ten strážce to prostě nějak nechtěl přenést přes srdce a normálně nás fyzicky regulérně napadl. Ne, my jsme se jenom přišli zeptat, jestli to ministr nějak řeší nebo ministerstvo, jak se to řeší a podobně. No, zatím jsme žádný informace nevytáhli, protože jako pak už nebyl dostupný pan Sezemský vůbec. No. A poslední informace byla, že to berou jako považují za vážný. No. Takže vážná situace se zřejmě asi chce nějak zamlčet. Ono vám to nefunguje tady, nebo že já bych šel taky tam tudy třeba, co?
taky zajímavý, že vlastně ministerstvo tady řídí soukromá firma. No. Když se podíváte tady na tu jeho nášivku, vlastně jakoby tu pravomoc státního orgánu, středního orgánu státní správy tady drží několik pánů z nějaké soukromé služby. To je docela zajímavé, že? Vypadá, pane Šinágle. Tam. Tam. Je tam občerstvení. Tam občerstvení. Jo? Tam občerstvení. Ale ten člověk tady vstávkuje. Máte všechny průkazy, tak přitožte průkazy. Máte dobrý den, pane Sezonský, to už pak je justiční kanál, slyší mě, vidíte, pan Sezonský mě zná, tak mě tam puste. Jsem novinář, jsem pane Sezonský novinář, jsem stejný novinář jako vy. Vy jste nějaký cenzor, pane Sezonský? To je novinářský průkaz, redakční. A vy jste si snad sám nevyrobil svůj průkaz novinářský. Ale podporu máte v článku 23 ústavní zpěvníky. Přece nemám všechno zákon, taky jeho neporušuje. Je to to také, tak ti jste účast veřejnosti. Když daný je, je to to naše. Jednáte na to, tady tady tam není jinak. Je to známe, proč to je lidi na internetu. Ty taky máte nezřezdělání. To je jedna z demokratických zdaní, pokud demokratický zdaní, to, co vysílal pan Patera, nevysílá Česká televize. A je to škoda. A ty se nám zavádí to jedno. Já bych chtěl panu Mrzíkovi svůj článek o Gruzii vydovit novinář. A pachlá, že týkají se Ruska a Čečenska. Teď poznám. Tady by to ani moc nešlo podle. Máte náměstka. Jo, tak.
Ať si Pavlový jako jediný včera byl citovaný nebo byl v televizi. Tady jsou všichni soukromí novináři, pane. Já jsem taky novinář. Jak vy to můžete rozlišovat? Podle čeho to rozlišujete? Kde je správný novinář a kde není správný? Tady ho máte. To je ten váš, ale... Ano, to je ten můj. Ne, to je redakční průkaz. Ty ostatní lidi mají taky redakční průkazy. Taky je někdo vyrobil nějaká soukromá firma. Žijeme snad ve otevřené společnosti, ne? Cenzura je zakázaná, pane Cezenský. Já mám ten samý, byl jsem spuštěn. A to ten zeptiský tiskový konferenci. Nechápu, proč to děláte takové konstrukce, nedůstojné. No protože to téma je úplně jiné, máte zde na mysli, že jo? Takže tady to kvěle. Ale jak vy můžete vidět, co my máme na mysli? Tak já to vy, vy nám vidíte dohlas, nebo co? Ano, vidím. Vy nám vidíte dohlas? Výborně, vy jste jasnovidec. No, specializace jasnovidec na ministerstvu. No. V našich daních jste taky placený za to jasnovidectví. Nebo už je prostě vás komedii. Komedii, já jsem tam taky napsaný. Já jsem tam napsaný taky. Já jsem taky novinář. Jak vy rozlišujete, kdo je a kdo není správný novinář? Samozřejmě, že jsem novinář. Jak to rozlišujete? Řekněte nám to teda. Jak to rozlišujete? To bylo co teď, když máme někam jenom? Tam bude tam tím. Může být zároveň novinář, takhle to máš mluvčí, že může být novinář. Pane? Čeho se půjde? Vy jste možná asi častě k tomu ještě novinář. To je pro novináře, pane. Vy ne, pane. Já jsem taky novinář. Vy nejste novinář. Nestrkejte do mě. To co děláte? Nestrkejte do mě. Já jsem taky novinář. Nejste novinář. Ale nebraňte mi ve výkonu mého povolání. Stojím tady. Jsem u státního orgánu, jsem novinář a jdu na tiskovou konferenci, na kterou byli všichni zváni. Vy to nemáte co dělat, vy jste novináři, já tam jdu. Aha, pardon. Já jsem neřejmě zpravně. Nemůžete to brát jako sapér vodička ve Švejkovi, hlava ne hlava, to nejde prostě. Ten pán vám taky neukázal novináře. Ale já ho chápu, ta televize. Ale vy taky znáte. Vás mám novináře, takže vy tam budete. Jsem novináře.
nepůjde, teď jsem novinář. Titul, že ten pán má... Na tiskový konference chodí novináři. Ale já jsem taky novinář. Ale můžete si ten novinář. To mě to připomíná opravdu tady. Výborně, tak jo, takže prosím další novináře. Já nemůžu jít, Nemůžu jít, vyzýváte. Prosíte dokonce. Tak poproste tady toho hromotluka, kde vám pustí. Já vám pustu, já uznávám vaši fyzickou převahu. Jenom novinář. Prostě pustě mě. Vyvinejte novinář. Já mám stejně kluka, tak opatrně. No, to jsem si nechci, ale to tak jim odpověďte, jste mluvčí, odpověďte. Nereferujete, když si představujete. To máte prostě, že jste tady paní kolegyně. Puste mě tam, já jsem tady novinář, já na tiskovou konferenci. Jako provozu, pane. Ale nebraňte mi příchodu na tiskovou konferenci, nespořejte do mě. Pro mě to dáte zatkem. Dovolíte? Tak běžte. No nemůžu přijít, běžte. Běžte. No vyboje, no. Pojďte, to nejde. Tak to přelejte to. Já bych to přelejte. Hello, you don't have to. Jak to víte, že ten pán je správný novinář? Jak jste to, to rozlišil? Ale já jsem přijít taky na tiskovou konferenci. Ale skoro pána zapůjte měnu a tiskovku a počkám se tady na to. Ne, pojďte, prosím vás, co tady já tady se takhle zpracovat tady s panem. Ale tak mě tam pustíte snad, ne, já jsem taky novinář. Ale jsem novinář, jsem stejně dobrý novinář jako ty ostatní. Takže oni blokují v superce do policii. Tak zavolejte policii. Honzo, ale už budu volat policii, vydržte. Bude ještě stranga. Stranga nebude, ale... Moment, pane. To je neopravněné vniknutí do budovy policie na cestě. Výborně. Vyřeším. Já bych jenom poprosil ochranu službu, aby zaprosila a nepoštila pane. Počkejte do mě. Pane Kučera, pojďte se tady postavit, aby panu vniknutí neopravněné do budovy. Počkejte do mě. Kdo to přehnal? Vy to přeháníte. To je vaše dílo. Je to vaše dílo, pane. Je to vaše dílo. Jste měla tiskovou konferenci, rozumíte? Nestaňte v klidu, já vás uvidím. Já jsem v klidu, vy buďte v klidu. Já chci v klidu na tiskovou konferenci. Pardon, pane náměstku. Nestrkejte do mě. Puste mě k panu náměstkovi, já se ho chci něco dostat. Ještě jednou se mě dostanete. Puste mě k panu náměstkovi a nebraňte mě užívat osobní svobody. Dobrý den, pane náměstku. Já jsem Luboš Patera. Jsem z redakce justičního kanálu. A ty strážky mi tady nechci. Já vím, pane Patera, že jdete se cítit, my jsem na konferenci. Jaký je, vy můžete znát ten úmysl? Protože vím, že tady rozdáváte nějaké letáky. Já tady žádný letáky nerozdávám. Já jsem se prokázal, prošel jsem kontrolou ráme. Bohužel, já musím respektovat tady. Ale já jsem stejně dobrý novinář jako ostatní. Pane náměstku, já
jsem stejně dobrý novinář, jako ti ostatní. Já je respektuju, ale vy respektujte mě. Já jsem stejně dobrý novinář, jako ostatní novináři. Tak mě prostě máš taky... Já nejsem ten, který tady... Ale zakročte proti vůli tiskového mluvčího. Ale proč někoho obvinujete přede mě, než spáchá něco, co se pokládá? Ale já je respektuju, já jsem přišel jako svobodný člověk korektně ke státnímu orgánu na tiskovou konferenci. Můžete zasáhnout, pane náměstku. Ano, musíte respektovat. Můžete zasáhnout, to nejsou vaši pracovníci, to je nějaká soukromá bezpečnostní agentura. Přijďte se vniknul, kam jste nebyl vpuštěn. Ale já jdu na tiskovou konferenci. Ale to nás nezajímá. Tiskovou konferenci si lidí, když pane náměstku, můžete zasáhnout proti tý zvůli. Ještě to násilí tady není. To je jenom strkání břichama. Bez kontroly, samozřejmě. Pane, nevím, jak se jmenujete, protože jste mi se mi nepředstavil minulý týden, můžete mi tam pustit vy? Pustíte mě, prosím vás, na tu tiskovou konferenci. Je vidět, že to tady máte na povel. Dobrý den, já jsem Luboška z Radovického kanálu. Dobrý den, mě hodně těší, nemám to rozhodně na povel. Můžete mě tam taky vzít s sebou? Určitě ne, tady. No, já tam jdu. Na tiskovou konferenci, pane. Já jsem to tam pustil, nerozumíte mi? Ale já jsem stejně dobrý novinář, že já jsem tak to můžu, že to je já vlastně. Prosím. Že jsem stejně dobrý novinář, jak vy. Já vám nerozumím, má to nějaký přízvuk. Prosím, netlačte, jo? Tak mi vás tam pustíte, ne? To asi nebude, že ne? Můžete to překvapit. Tady jsme měli vystoupit poslední. To je jako na okně. Můžete
můžete mě pustit z toho výtahu? Já vás žádám, abyste mě pustil vás do toho výtahu nezastupovali. Žádám vás, abyste neomezoval moji osobní svobodu. Vy omezete moji osobní svobodu. Já vaši osobní svobodu nějak neomezuju. Já mám ten Mě vám přistáváte si na ty pozici. Ale já jsem tady, haló. Tady jsem. Jdeme dolů. Jdeme vystupovat, jo? Pane, tady je obsazeno, pozor. Pozor, to bychom mohli spadnout taky. Výborný, maslo, dole. Tak uzavřeme, jo? Vyskrtějte do mě, člověče. Já se chovám slušně. Jde se svoje normální cestu. Samozřejmě. Jo. Já se chovám slušně. Kapitulujem se mnou. Já jdu na tiskovou konferenci. No, to nebude. Hlavně jste nepřišel oficiální cestou. Ale přišel jsem oficiální cestou, tak mě puste ven. Neomezujte moji osobní svobodu. Puste mě na tiskovou konferenci. Puste mě na tiskovou konferenci a neomezujte moji osobní svobodu. Puste mě ven. Puste mě ven, člověče. Dobře. Teď už je pozdě. Tak se mám vozit. Co to má? Jde ven? Já nechci vystoupit. Jste nepřišel normálně cestou, přeskočil jste rolo tím někde, já mám vystoupit. Já jsem přišel normálně. Ne, já jsem přeskočil jste rolo, tam jsou všude kamery, já jsem přeskočil. Přeskočil turniké, protože oni vám nechtěli pustit, omezovali moji osobní svobodu. Jo. Ano. Máte vystoupit, to je bude mezi rukou, nebo... Já vás tak tiskovku napíšem, to byste ještě. Vy mě nemůžete omezovat v poslední svobodě. Vy nemáte co dělat. Mám tady co dělat, já na tiskovou konferenci. Ale vy máte jít oficiální cestou. Já vyhledávám svobodně a šířím informace svobodně. No, to mi zaručuje ústava, pane. To vy asi neznáte. Znám. Jo, opravdu? Určitě. Dobrý, jo. Já doufám, že vystoupíte se mnou. Já jdu na tiskovou konferenci, tak tam vystoupím a půjdu na tiskovou konferenci. Vystoupíte, no, ale tam se domluvíte s tím pánem, co to pořádá. Jo, já tady taky nechci dělat kašpara, to jsou. Nemusíte, já to po vás nechce, no, dělat kašpara. Já jsem tady kvůli vám. Jste tady kvůli mě, jo? Já rozumím lidi, že kvůli mě tady nejste. Teďka vystoupíte se mnou. Já myslím, že tady kvůli mě nejste. Tak buďte. Tady není ta tisková konference. No tak kde to bude? Prosím? Vy tam nepůjdete. Proč bych tam nešel? To jste tady předkusil turniket, já nemáte tady. Já tady svobodně vyhledávám informace. Výborný, tak je svobodně pojďte vyhledávat před ty turnikety. Já jsem je přišel svobodně, svobodně vyhledat na tiskovou konferenci. Ať vás tam pustí ochranka, tak tam můžete jít. Ochranka je nějaká soukromá firma. No, a já jsem přišel ke státnímu orgánu. Pojďte ven. Já jsem přišel ke státnímu orgánu. Co to vítalo, tady nemáte? Držte se fyzického násilí, státní policisto. Přesně, tady nemáte co dělat, pane.
Pane, já jdu na tiskovou konferenci jako svobodný občan. A nemáte co dělat. Svobodně tady vyhledávám informace, v tom mi nemůže nikdo bránit. Můžete vyhledávat na internetu v novinách. Já je chci vyhledávat u státního Výborně, orgánu. Výborně, takže jenom tak vás vyzývám, abyste opustil tenhle výstav a tuhle budovu. Já vás jménem ústavy vyzývám, abyste mi nebránil ve svobodném vyhledávání informací. Takže to zopakuju ještě jednou, jenom takhle vás vyzývám, abyste opustil tenhle výstav, pustil jste se. Já vás, nebo bude proti vám použít to donutovacích prostředků, rozumíte tomu? Já vás jménem zákona vyzývám. Tím, že neopustujete hned té výzvy veřejného činitele, to jsem já, to nebránil ve svobodném vyhledávání informací. Pasko, pojď do mezi, pane. Držte se to rásy! To mě kroutíte v ruku. Vem to si mobil. Pusťte mě! Zdržte se toho násilí! No my jsme strašně násilní. Ano, zdržte se toho násilí! Zdržte se toho násilí! Jo, to zdržíme. Tak pojďte se jich ven, jo? Zdržte se toho násilí! Pojďte ven, tam je auto, pojďte s námi. Co si to dovolujete? Tašku vám držím, nemojte to. Pusťte mi tu tašku a nešajte na to svýma prackama. No jde ven, já jsem snad v budově státního orgánu, ne? Panové, to prvé, to prvé. Neuposlechl výzvy veřejného činitele. Vy nemůžete zneužívat svoji pravomoc veřejného činitele. Pusťte mě! Pusťte dobrovolně, jo? Pusťte mě! Ne? Pusťte mě! Tady je auto. Pusťte mi tu ruku! Nepustím vás, pane. Lámete mi zápěstí! Určitě to je novinář, já to vím. Samozřejmě. Je to novinář, určitě. Jak jste poznal, že to není novinář? Samozřejmě, já to s vámi bavit nebudu, pánové, plněte si dovnitř. Pusťte mi tu ruku! Vědněte si. Nemůžu si sednout, když mi lámete ruku do prdele! Vědněte si dovnitř! Pusťte mi... Sedni si dovnitř! Co mi tykáš, ty kreténe? Pánové, nechce to opět další přestupek, pane! Je dobrý, že to nahráváte! Pusťte mi... Přestup, děkuji. Tady nemůžu sedět. Teďte. Pusť mi tu ruku, jste slušný pán strašně. Vytáhnu vám tašku, dávám jinak. Pusťte tu tašku a nehlátejte na to svýma prackama. Zavezte mě k lékaři. Určitě. Žádám vás, abyste mě zavezli k lékaři. Samozřejmě, pane. Rozumíte mi? Občanský průkaz. Jste mě zavezli k lékaři. Občanský průkaz, u sebe máte, pane? Jste mě zavezli k lékaři, o co jsem vás žádal? Máte u sebe občanský průkaz? Jste mě zavezli k lékaři. To vám je, pane, že potřebujete lékaře. Mám pokroumané zápěstí. Výborně. Zůstaňte se jede, jo, v autě. Ten telefon si rovnou vypněte. Vy nebudete přikazovat, co jak mám já nakládat, co si majetkem.
jsme u lékaře, je tady ordinace. Pojďte ven za auta. Nemůžu ven, protože je tady ta sedačka. Můžete ven, když jste tam nastoupil, můžete vylézt. Ne, vy jste mě tam násilím narval. Můžete ven, vy jste tím je tady ta ordinace, je tady ordinace lékaře. Jdeme na policejní stanici, tam dořešíme toho lékaře, pane. Já teď zavolám operačnímu důstojníkovi, jo. Pojďte ven z auta, budete... Já zavolám operačnímu důstojníkovi. Pojďte ven z auta, budete ven. Já jdu, já chci zavolat operačnímu důstojníkovi. Posuňte tu sedačku, ať můžu v klidu vylézt. Mám pochroumané zápěstí. Máte pochroumané zápěstí, já to vím. Vylezete už ven, výborně. Volám operačnímu důstojníkovi, tak mě nerušte. Dobrý den, haló? Dobrý den, slyšíme se. Dobrý den, tady Luboš Patera. Mám pochroumané zápěstí po útoku dvou státních policistů a nechtějí mě zavést k lékaři. Můžete to zajistit? Jeden má číslo 30 90 81, ano, a druhý má 311 556. Byl jsem napaden těmi státními policisty a mám pochroumané zápěstí a nechtějí mě odvést k lékaři. Teď mě tady strhají do služebny. Já vás žádám, abyste mě zajistil lékařské ošetření, protože mám pochroumané zápěstí. Jsem tady na služebně u Bozenické zahrady. Zřejmě ano. Já nevím, ty lidi se mi nepředstavili. No, tam na rohu takhle. Ano. Můžete mi zajistit to lékařské ošetření bezodkladně? Děkuji. Nasledanou. Takže kam to sdělili, který vypadá tam posudování? Já jsem teď telefonoval pro další informace. Samozřejmě. Mrkáte pěkně. To má trest tady na tom. Ano, já jsem novinář a nemusíte si mě tady prohlížet jako zvířat v tom zoologické zahradě, protože se to dotýkáme lidské důstojnosti. Nešajte na tu tašku, dejte mi tu tašku, to je můj majetek. Ne, neublížím, ale vyhledu vaši bezpečnost. Nedávejte ji na zemi a nechci, aby se tady umazala od země. Ale přesně, tady bylo pídeš to. A ublížili jste mi pouze vy dva. Jo? Já jsem vám neublížil. Já platím řádně na to. Pánu se skučil tu můj teď. Dobrý den, tady Luboš Patera, já jsem se podíval, nebo jsem mluvil s vaším kolegou. Žádal jsem o zajištění lékařského ošetření, že jsem byl napaden státními policisty a teď mě ještě odebírají majetek. Můžete proti tomu zakročit?
zásunuto asi před 5 minutama. Luboš Patera, ano, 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 z tohohle telefonu číslo. Na služebně policie vedle botanické zahrady Vyšehradská ulice. Ano, ano, ano. Nechtějí mi tady poskytnout lékařské ošetření, ačkoliv jsem o to žádal opakovaně, žádal jsem mi teda opravdu. A vzali mi moji tašku s osobními věcmi a s technikou novinářskou, položili na zem, co se mi vůbec nevím, protože ta technika může být v úhoně a už pění se ta taška. Ponižují tady moji lidskou důstojnost, protože se tady na mě chodili dívat jako na nějaké zvířátko zoologické zahrady. Ano, volal jsem na linku 158, mluvil jsem s nějakým policistou mužem. Aby mě bylo poskytnuto lékařské ošetření. Ano, děkuju. Volám s operačním důstojníkem, tak mě nemůžete. Nekřičte na mě, člověče, já slyším dobře. Nekřičte na mě. Nechcete se opravdu důstojníka, ale je povoleno na politicky nahrávat, jenom podívat takové rozmanu. Ano, já vás slyším. Říká pan Patera, že to má. Ano, slyšíme se. Mám pochroumané zápěstí, hodně mě bolí zápěstí. Ano, ano, lékařské ošetření vyžaduji. Nemusí to být rychlá záchranná služba, já jsem požadoval policisty, aby mě odvezli k lékaři, oni to doposud neučinili. Já nevím, co je to RZT, ale požaduji lékař. Tak to nepožaduji. Požaduji lékařské ošetření. Ano. Dobrý den, ano, ano. Děkuji, já jsem ještě teda volal znovu, protože mi odebírají tady můj osobní majetek, mám tam techniku. Ano, ano. Ale když jsem s vámi mluvil poprvé, tak mi nikdo neodebíral majetek. Teď už mi odebrali můj majetek, který potřebuji k výkonu své novinářské práce. A já mám obavy, aby ten majetek nebyl zničen úmyslně. Ale já chci, aby ten majetek byl zajištěn tak, aby nedošlo k úhoně. Zatím se tady válí moje taška na zemi, já si nepřeju, aby se moje čistá taška válila po špinavé zemi.
Ano. Dobře, děkuji. Naschle. Zajistili jste mi, vždyť mě oslovujete jménem, zajistili jste mi lékařské ošetření. Odebrali jste mi můj osobní majetek. Tak mi to vraťte sem, ať to mám k dispozici, ať můžu svobodně disponovat svým majetkem. Tak vidíte, že to jde. Já jsem se vždycky, Pavel, když jste mě napadli, tady na chodbě, já vám ho nemůžu vydat, protože vy ho nikam nechcete. Předložím, budeme sepisovat nějaký protokol. Budeme sepisovat teda protokol k tomu podezření. Tak pojďme, sepíšeme to, ale nejdřív žádám to lékařské ošetření. Když to víte, já vám předložím doprat, až budeme si vypisovat protokol. Já jsem požádal lékařské ošetření. Já vám žádám do paragrafu 13. Já vám předložím, ale už tady nejsem podmínka, že se sepisuje nějaký protokol. Ale já chci přítomen, ne, já chci být přítomen své výpovědi. Vy nemůžete snad sepisovat moji výpověď ze mě. Ne, já píšem oznámení, no, pak byste vyjádřili. Dobře, napište oznámení, ale... A jestli na to, když nevíme vaše materiály, vaše bydliště, nevíme, kdy tak to narazí. Tak mě zaveďte teda někde ke stroji, kde se to sepisuje a já vám to předložím a řeknu. Já jenom chci, abyste jednali korektně se mnou. Vy jste tady se mnou smíchali do auta, bolí mě zápěstí, nechcete mi poskytnout lékařské ošetření. Já vám to poskytnout tak, když voláte na rychlou záchranu. Operační důstojník to ví. Mluvil jsem s dvěma operačními důstojníky. Neřekl, protože se mě neptal a nepotřeboval to vědět. Zajistil mi lékařské ošetření a nepotřeboval to vědět. Ale já vám jí dám tu občanku. Já vám jí dám, ale nemůžu se snad tady otevřenou. Tady mě hlídáte, tady jste se mnou smíkli na lavici. A já jenom požaduji, když chcete ode mě občanku, abyste sepsali protokol, úřední záznam a podobně, aby se to dělal transparentně. Ano. Pojďme sepisovat protokol a já vám to budu diktovat do toho protokolu a dám vám občanský průkaz. Já s vámi spolupracuji, vy nemáte důvod mě bezdůvodně zase tlout, ubližovat mi brachiální násilí, ale pojďme to sepisovat, jako je tady vedle, ve vedlejší místnosti se taky sepisuje nějaký protokol s civilistou. Já chci být přítomen u všeho, co se týká mé osoby. Já si myslím, že ano. Tak já se ptám do svého operačního služby. Dobrý den, tady je znovu Luboš Patera, nevím, jestli jsme spolu nemluvili. Tak já se omlouvám, neudám potřetí, já jsem zatčen, bylo mě spáchán státní policisty hrubé násilí. Jsem zatčen na policejní služebně u Botanické zahrady Vyšehradská ulice.
tak jsem zadržen. A ti policisté mi jednak nechtěli zajistit lékařské ošetření a až potom teda zřejmě se to ošetření k němu dojde na zásah okračně důstojníka, vašeho kolegy. Ale teď po mně zase chtějí, abych jim vydal občanský průkaz a nechtějí se mnou teda sepisovat transparentně žádný protokol. Já si myslím, že no, o tom, co se mnou tady provádí. Já si myslím, že chtějí ode mě občanský průkaz a chtějí u mé osobě něco sepisovat, že bych měl být přítomen tedy. Ano. Já to chci udělat. Ano. Pane důstojníku, já to chci udělat. Ale ne, že já tady sedím, já tady sedím. Vy tady mluvíte už nějakým protiprávním jednání, já si myslím, že to protiprávní jednání bylo samozřejmě těch policistů právě. Ano. No, ale já jenom požadu, když po mně chtějí občanský průkaz, aby transparentně nakládali přede mnou a sepisovali. Já si myslím, že platím daně. Já jsem nechtěl potvrzení. Já jsem jenom požadoval, ať se nějaké zápisy o mé osobě, o mých osobních údajích dějí transparentně mé přítomnosti. Jsem povinen strpět strčení do klece, pane policejní důstojníku. Pane policejní důstojníku, jsem povinen strpět strčení do klece, jak to tady říkali ty policisté. Ne, oni říkali, podívejte se, tady přede mnou sedí nějaký mládenec a oni se ho ptali, chceš být strčený do klece s ním? Takhle se mnou jednej státní policisté s občanem daňovým poplatníkem. Ano. Ale nikdo nemůže urážet moji lidskou důstojnost, že mě bude strkat někde do klece. Pověsí za špagát, za krk špagátem na strom, tak si mám taky stěžovat někam na lampárnu. S váma radši ne. Já vám ho předložil, já jsem požadoval. Já jsem se vám tady ještě na všem, ale to vám nezdáří. Když aspoň tím způsobem se k tomu nějakým způsobem dopracujeme, bych rád, protože jinak tady jsme mohli zprávit všechny ty sněvy, my. Zatím jste mě viděl tady, ano, tak si opisujte nacionálně. No vidíte, stačilo být trošku korektnější. Vy to víte, jedině tady o mě, zprostejte teď kolegů, který to zaštítají. Dáme zase tady toho kolegu, on to ví velice dobře, má napsaný číslo občanky, jak se to opište hodně. Když chcete ode mě něco slyšet, tak na mě neukazujte prstem, ale říkejte mlčte. To je kontraproduktivní. Pane policejní nadstrážmistře. Neexistuje. No vy se dobře bavíte. Vy samozřejmě. Kdybyste mě neobtěžovali, nechali bej, nebránil mi užívat osobní svobody zaručené ústavou, tak tady nemusíte nic vyplňovat. Nežijeme v policejním státě, abyste mi říkal mlčte.
nějaký místě. No to je skvělé, no tam mě nepustili, já jsem šel slušně, svobodně na tiskovou konferenci. To bylo nějaké jenom pro některé vybrané zvedané? Ne, to nebylo jenom pro některé vybrané, to bylo pro všechny, byla pozvánka na... Někdo nějak svobodně na to vám nepustili? No, že nejsem pro ně dobrý novinář. No, ono to mělo předem podstatě. Se mnou slušně baví, tak já slušně odpovídám. Před týdnem jsme tam byli zjišťovat něco s kolegou a byli jsme v úřední den v budově toho ministerstva, jsme byli fyzicky napadeni jejich soukromou ochrankou. My jsme to hned zveřejnili a zřejmě to je taky stát. No ta ochranka mě tam nechtěla pustit. No. Já jsem se tam nedostal. No. To taky není dobrá, ale já jsem nebyl. To je tam problém. A ty kolegové, kteří tam byli nebo jsou ještě venku, tak to mají natočené. Já se dívám na další černý hostě. Pardon. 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 Skroutili mi ruku za záda, bolí mě zápěstí, už jsem tady myslím minimálně hodinu a ještě jsem nebyl všechno. Stalo se to, že před týdnem jsme s kolegou zjišťovali nějaké informace na ministerstvu práce a sociálních věcí a byli jsme tam fyzicky napadení jejich soukromou ochrankou. Co znamená fyzicky napadení? No fyzicky napadení takovým nějakým člověkem, jehož totožnost jsme ještě nezjistili, protože mluvčí ministerstva práce a sociálních věcí za týden neodpověděl na otázky, které jste toho zpítali. A my jsme to samozřejmě zveřejnili a zřejmě ten dnešní incident byla taková logická reakce na to předchozí napadení. No, že jsme si dovolili prostě podat o tom informace, jaké poměry panují na ministerstvu práce a sociální věcí. Takže dnešního dne byla zveřejněna pozvánka na tiskovou konferenci ministerstva práce nebo ministra práce a sociální věcí na internetových stránkách úřadu vlády. Ta pozvánka nebyla nijak jako omezená na některé osoby nebo některá média. Takže jsem se já a další kolegové jsme se dostavili do konference, konference v půl třetí. Takže my jsme se zjišťovali na ministerstvu práce a sociálních věcí. Já jsem novinář. Co to je akreditování? Jaký povolení musím mít? Nikdo žádný povolení neměl. Já jsem redaktor justičního kanálu, jsem řádně označen. To teda by vám opravdu justiční kanál něco říkal. No, to je možná vaše chyba, nebo vaše výhoda, nebo je to vaše výhoda, ale prostě žijeme v otevřené společnosti. Ústava, pane Janíčku, deklaruje a garantuje, to jí nemá to, co tady kolegům podělat. Co se stalo ze strany policie? No byl jsem napaden ze strany policie. Fyzicky se mnou sloumali, kroutili mi ruku, levou ruku za záda, bolí mě zápěstí, dokud jsem se nebyl ošetřen.
fyzickým, hrubým fyzickým násilem mě dovlekli řádově 50 metrů do osobního automobilu. Tam... Já nechci ale pouta nasadit. Já mám pochromaný zápis. Zákona je pouta. Já vám dám za... Dávám je na... Nedostat, jak se dává. Dám už dopředu. Nedávám to tak, aby vám prostě to nějak zbor. Já vám nebudu utíkat, ale tady taky neutíkám. To pokážem se říkám, je to zákona, je to prostě nařízení. Je to zákonní pokyn. Jste mě vezli, jste mě vezli bez poslouchejte tady pana velitele, zavolejte se tam. Já mám pokroumané zápěstí a nechci, abyste mi ho ještě poničili nějakými železnými kouty. Já na vás na tři nepáchám. Pane, jste zvýkou rozhovor, jak budete jen utíkat jíde? Samozřejmě, že ne. Jste ale líbí se mi, že je to tady jako v tom dobrém a velkém frontu, že vy jste ten hodnej policajt. No, to já nejsem, já nejsem, já jsem si na řekl, že vám vypadal, jak já jsem tam jídle jídali. Takže když tak těste s lidskou dobrovolně, oni nám spousta teda nedají, ale v případě, že bude nějaký problém, tak budu muset, jo. Je problém, tak já volám operační důstojníka, to jsem dělal, to bych mě ještě bych vás požádal, já bych vás požádal, protože jsem si domluvil, že za mnou přijde advokát. Oni vás přivezou do státky, já jsem advokát, já vás kdyby náhodou pan magister Petr Cilínek se tady po mně ptal, že ho teda prosím, jestli by posečkal. Já mu řeknu, že jste do toho, tak se vrátíte. Většinou to dva policisté, kteří se mnou dneska jednají slušně. Jo? Já doufám, že budeme na vás u jednou týdně, musím vám pejte s kolegama dovolně, nebudete žádný problém, nejde se vleďte, ať vás můžeme se jenom učit. Nám je to taky nepříjemný, tady to. Vy jste na mě ukazoval ty prosté, na čeho jste věnočte, ale máme svobodu projevu na právním státě, ne policejním státě. To celou dobu, mlčo se to, naši eventuální víze. Ano? Když se mnou budete jednat slušně, tak já s vámi taky budu jednat slušně. Jo? Já jsem slušný člověk. Takže nás to jo? Nebudem se zastavovat, jo, nerovně. Jdu k lékaři, mám pokrované závěstí, já čním prohlášení proti. Přistrkejte do mě. Mám svobodu projevu, vaši energie. Lékaři mám pokroumané zámy. Prosím, nasaďte kolegu. Jedu k lékaři, mám pokroumané zápěstí, ještě přijedeme se. Opatrně. Buďte tak laskav, posuňte tu sedačku, abych tam mohl sedět jako slušný člověk. Tam se nedá sedět, když ten vepředu leží. Ještě mě neobvinili. Zatím vymýšlí, co jede na výjimčení, mě žádám. Co to mi stalo? Mám pochroumané zápěstí. Ano. My nebylíme, ale. Ano.
asi nechci. Ale my si to máš urno. Jste na mě ukazoval prstem a říkal jste mlčte. Já se vás ptám, která ruka vás volí. Já se s vámi teď nebavím. Dobrý den. Dobrý den. Máte mi ty kafíru? Ano. Zkáte venku, jo? Jo, potom. Ale potom se vás volí. Policisty a bolí mě zápisky, pane doktore. Takže to myslím nějak prověřit, zkontrolovat, ošetřit. Mám to prověřit už u vás na chirurgii, jo? Taková právě. Policisty udělali. Já jsem novinář z justičního kanálu a... Z čeho? Z justičního kanálu, pane doktore. To je zpravodajský server internetový. Šel jsem na tiskovou konferenci na ministerstvo práce. Oni mi tam nechtěli pustit, že nejsem pro ně dobrý novinář. Že vy nejste dobrý novinář. Já si zavolali tyhle ty klistony a ty mě pak odvlekli do auta. To není to klistony, to je policie České republiky. No to je pravda, no ale... On mu říkal, že bude to dvě, že jsem mu nedal nějaký kávě. On včera měl dvě a řekla, když tady byl, tak mu dal. A on tam chodí každý den jako? Nebo co? No včera tady byl, no. Tak mu dejte jeden dvě, ale dejte ho hned, tak to nemusím zapisovat, teda, jo? To vám musím hledat, já tady nejsem od toho, aby tady se to bylo. Tady budu dvě, no to mám si říct. No to je to dvě, ale jako to je... Já právě to říkám, že mu včera dvě. Tak to budu dvě, to jsem nedám dělat, tak ať to na to ještě ne, na to ještě nám jednou to teď, abych to nemusel dopisovat tam někde, že musí, protože fakt bych to musel psát, že mu máte rád někdy, za to, že to tak dále, nejde, jednu teď a má smůj, jo, jinak.
No nic, pane Jakový, je to ono. To bude se nám. Mám jít do čekání. Ne, ne, ne. Je to tady. Ale vědí moc dobře, oni mě tam drží už od 3 hodin. Oni mě jenom 2 hodinu zadržují. Tak volejte si vaším nadřízeným, co pán je, jo? Tak jak jste mi to řekli, já to vidím obráceně, jo? Podle mě je pán zadržený a tudíž takové je potřeba posudovat. Já doufám. Já doufám. Kvůli pojišťovně. Ne, ani ne, kvůli pojišťovně. Oni někteří policisté si myslí, že žijeme v policejním státě a chovají se jako klidtoní. Podívejte se na justiční kanál, uvidíte, že jsme na stejné straně. No. Máte tady internet? Máte tady internet? Tady ne, v tomhle počítači. No jinak to víte, že policie je to jedna, myslím, že v tomhle státě možná to, co se teď děje. Vláda zveřejní pozvání na tiskovou konferenci, vy tam svobodně přijdete a oni na vás poštvou policajty, kteří vás odvlečou a 2 hodiny vás už teda drží. Jako rodný číslo 0330. Všeobecná zdravotní pojištění. Mám jistotu, že už jsem zajištěn. Už jsem do teďka nevěděl. To mi nikdo neřekl. No. Ano. Nemám, ale jsem taky sklad. Nebo odklad. No, vidíte. No, znám jako osobně ne. Osobně ne, ale jako rod paterů pochází z Hudlic u Berouna, tam ten Matěj Kopecký, to posvícení v Hudlicích, ta prostonárodní fraška loutková, jo. A tam byly nějaký rody paterů a pak se tam odsad nějak jako rozprchle. Zřejmě... No. Jako třeba tam nějaká krev jako je, ale těch rodů asi... No. Trochu, vím, že taky takhle jako blaták, no. No, tak to je všechno možný, no. A 63.04.10. Lomeno 0.30. Thank you.
Jo. Tak vy jako do... No, vy byste byl jako absolvent, tak já jsem obyčejný voják. No, vidíte. Já jsem tam byl půl roku v Košicích. Ale pak jsem to nepodepsal, tak jsem dosloužil ty dva roky a je ze mě obyčejný voják. Já jsem byl na vrtulníky. No, já jsem chtěl na stíhačky a jsem měl něco Takže rybníčka, nadporučík rybníče. Levý zápis. Kroutili mi jenom jednu ruku. Je otázka, proč to dělají, jo? Čemu se nechávají teda zneužívat, jo? Musí vykázat činnost, že? Ale jinak byl propustili. Tak ho to baví. Může, že? Thank you.
tady objedeme, až to je druhá budova vpravo. Objedeme? No tady asi nahoru nebudeme. Neurčitá. Traumatologie. Druhá budova vpravo. Trauma? Traumatologie. Kouká vám tady nezajištěný pendrek, kdybych náhodou ho chytil, tak bych vás mohl bouchnout do hlavy třeba. Já se o to nepokouším, já se o to nepokouším, ale jenom vás na to upozorňuji. Vy jste mě zatkli, zajistil. Já jsem zajištěný. Tak to vás trošku někdo jiný, takže já jsem říkal, nezneužijte pouček. Pane, opakovaně vás poučuji, že poučit, pro mě platí stále svoboda projevu v tomto právním státě, který není policejní. Musím to dělat. Když to nedělá váš velitel, tak to musím dělat já. V ústavě je napsáno, že státní moc slouží všem občanům, já jsem ten občan, a vy jste orgány státní moci. Vy jste orgány státní moci, no? My jsme na vaší straně. No to jo. Na to, že mě tady už 2 hodiny zajišťujete. Už mě až 14 hodin, aby jste věděli, co bude předtím. Samozřejmě. Ten vchod je tady za rohem, do nemocnice, ještě kousek dál za rohem. Teď doleva, tam je to nemocnost. Teda omlouvám se, že vám tady diriguju cestou, přeci jenom nemůžu mluvit s vámi. Traumatologie. Tady, to je náhodou tam. Jo, díky.